Předposlední zářijová neděle bude patřit všem složkám integrovaného záchranného systému, který představí nejen svou techniku, ale i dynamické ukázky své práce. Čtvrtý ročník akce se už tradičně bude konat na Holešovickém výstavišti. Jsou tam ukázky jak dynamické a statické techniky vojáků, to znamená armády České republiky a dalších složek. Unikátní bude v tom, že tam bude vlastně expozice ke stému výročí založení Československého státu. Na předváděcí akci v rámci integrovaného záchranného systému představí svou techniku třeba pražští hasiči. Lidé si budou moci přímo osáhat tu techniku, budou tam k dispozici i naši hasiči, to znamená, budou se moci i zeptat, prohlédnout si vybavení těch aut a podobně. Bude tam i ukázka vyprošťování zavarovaných vozidel. Během neděle navíc pražští hasiči od vedení města slavnostně převezmou 10 nových výjezdových cisteren. Jejich interiér si pak budou moci prohlédnout také návštěvníci. Svou techniku ale představí i zdravotnická záchranná služba. Chybět nebudou současné ani historické sanitky nebo záchranný modul pro hromadná neštěstí. Kromě jiného budou moci shlédnout sady našich uniform, ve kterých záchranáři jezdívali a v současné době i jezdí, a dozví se spoustu zajímavostí o fungování záchranné služby. Budou si moci také vyzkoušet a nahlédnout do srdce záchranné služby, tedy zdravotnického operačního střediska, a vyzkoušet si volání na záchranku, například pomocí aplikace Záchranka. Na akci ale nebudou chybět ani zvířata. Své chlupaté kolegy na Holešovickém výstavišti představí městská policie. Budou tam dynamické ukázky jízdní policie. Ty tam samozřejmě budou prezentovat přesně svou činnost, jak při těch jednotlivých zásazích jsou koně používáni a k čemu slouží. Budou tam psovodi se svými psy. Ty tam pouze budou přítomny, budou se moc vlastně na ně děti podívat, budou se moc seznámit s tím jejich speciálním vozidlem. Na akci se ale představí také třeba speleologové nebo vodní záchranáři. Návštěvníci se tak mohou těšit na 80 kusů techniky. Akce se uskuteční v neděli 23. září v areálu výstaviště Praha.